Tak, dobrý den, dneska si uděláme kuře yakitori. Je to taková klasická japonská záležitost, ale je to velice jednoduchý. Takže co na to budu potřebovat? Na to potřeba sojovou máčku. A aby to bylo jasný, vidíte, to otočím takhle, tak asi půl decky. Se mi to povedlo, takže půl deci sojové omáčky. Tady mám saké. Taky velkýho panáka. Tak. Teď tam takhle dám žící medu. Dál tady mám česnek. A tou poslední ingrediencí bude zázvor. Zase už minule jsme si nějak ukazovali, jak se dá loupat zázvor. Já to loupu takhle žičkou. Jak jsem říkal, jistě na to existují i jiné způsoby, ale já to prostě dělám takhle, zdá se mi to takový nej, že tam jsou nejmenší ztráty a že to tak dobře jde, no. Tak, takhle takový kousek zázvoru. Tady udělám pořádek a pak to nastrouhám. Takže tady mám ten zázvor nastrouhaný. No a teď to zapnu a nechám to svařit celý, aby až z toho bude taková hustší omáčka. Takhle se to vaří, ale ještě to není, ještě je to řidký, takže ještě chvilku. Tak myslím, že teď už je to ono. Jo, to je ono. No a teď to nechám prostě chvíličku. Nebo chvíličku, no, ne chvíličku, až to prostě schladne. No a zatímco mi ta marináda chladne, tak si mám kuřecí stehna vykoštěná a bez kůže, takže si nakrájím takovéhle kousky. Takhle to dám do mísy. No až to schladne, to bude přijatelně jenom třeba vlažný, tak to na to naliju a nechám to tak asi hodinku marinovat. No a pokud se to jenom upeče, posype se to sezamovými semínky, no to už bude celý, jo. Nic na tom, není na tom nic tak složitýho. Takže si to takhle připravím. No a teď to na to takhle naleju. Trošku si to ještě nechám v té pánvičce. Jo, takhle to bude dobrý. No a takhle to zamíchám. A dám to do ledničky a hodinku počkáme. No a teď to takhle napíchám na špízi. Myslím, že pět kousků bude stačit na jeden. Ale to už je samozřejmě na každém. V Japonsku se to dělá asi takhle, že se to, je to takové spíš menší než větší. Takže takhle už to mám. Vidíte, že jsem si ty špejle namočil do vody. Ono se to potom lepší z toho sundává, že se to tam tolik nepřilepí. Tak já si jdu umýt ruce a budem péct.
Tak samozřejmě nejlepší je dělat to na rožku, že jo, když budete mít na zahradě nějaký, kdo se tomu říká grill, ale je to vlastně rož, tak na tom je to nejlepší, no, ale když jaksi není venku tak hezky, no, tak si to můžu udělat i doma takhle pěkně pomalu. A nemělo by to být až tak moc propečený, tak akorát, aby to bylo černotý. V téhle chvíli už tam můžeme takhle dát se zamavá semínka. No, pomalu pokračujeme, to mám to na tu sedmičku. Chvíli. No takhle, co mi tady zbyla ta omáčka, tak to tam ještě takhle přidám. Tak minutu a budeme servírovat. No a budeme vyndávat. Takhle se to dá na nějaký talíř nebo na něco. Takhle jednu přendám. Takže já si ho takhle vemu a nechám kameraman kvůli to ochutná. Ještě jsme to nevařili, tak to zkusím, jaké to bude. Kdybys nevěděla, jak si řekl japonsky dobrý, tak je to oishi, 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 takže je to oishi. Jde to. Je to dobrý. Je to pikantní, je to měkký. Věřím, že vám to bude chutnat. Nechte si chutnat. Tak jo, kuře yakitori.